si ale hospodyňka, Mordie. Začínáme netradičně po Říně. Za chvilku přijede na DJ. A jdeme do Apola. Hello boys! Čus! Startu video tím, že se semka jede po nějakých, vole, koních stezkách, vole. A je to z nějaký něčí zapadáko. Ale vypadá to pěkně. Je to tady krásný. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak jsme se vyspinkali? Jsme fresh jak pomerančovej džus. Yes. Páťa, řekni nám něco k večeru. Řídě, vole, jak co myslíš? No právě proto jsi jako jediný zodpovědný, vole, to můžeš tady říct. Jak to vypělo včera? No, požrali jste se pěkně. Dál? No nic. Ne. Proč to říkáš tak smutně? A dál? Dál nic. Protože musím zase řídit. Jsme ve Zlešově na velikonoční soutěži. A co děláme? A bijeme až bijeme. Bije nějaké poznatky? Jaké bylo čurání? Skibidy. Řekni to, skibidy. Skibidy. Vapapa. Vapapa. A řekni to celý. Skibidy. Skibidy vapapa. Je to pivo. Skibidy vapapa. Patryku, to je banda čuráků, že? Skibidy. Není šťastná na papa? Průměrný věk týmu ze Zmanče 30 let. Ještě bychom si dali, že? Patryku, je ještě pro masu. Český Rudolec, Kresinčíku Hradec, Košiček na jedničku. Je půl druhý odpoledne. A ty jsi úplně ožrala na sračku. A já jsem totálně na srač. To je úplně... To je informace, kterou jsem všichni potřeboval vědět, bro. Takhle. Nahled. Řekl nám prostě něco chytrýho, co jsi 32. Něco chytrýho? Řekni nám, v kolik zapadá měsíc, to víš. Zapadá měsíc? Ty vole, spíš jako, že sluníčko dobře. Zapadá, ne? Ty vole. Tak to tam dáš, vole, to tam dáš. Dámy a pánové, přežili jsme v sobotu a dneska jdeme na výlet, pokračování. Here we go back, this is a moment tonight. Tam nahoru. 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 Zastávka. Vůbec nikam jsme ještě nedojeli. Konec hlášání. Action! Wow. Milé dámy a pánové, právě se nacházíme v Kardašově Řečici.
a jedeme do Soběslavy ke sloupu na dálnici, tam najíždíme. A veselý najíždí, to je vadí. Do Soby. Kam jedu? Rovně, furt rovně. Jedeš furt rovně až k dálnici. Miau, to tobě zpívají. Miau. To bylo miau, ale. Tak dělá pát. Situace je taková, že se nám vybíjejí absolutně nejrychlejším způsobem mobily. Takže sosáme na každý benzíně, kde se dá baterie. Já docela nasávám. Aby jsme... Takže taková je situace. Konec hlášení. Konec hlášení, děkuji. Děkuji. Spokojená. Mio, jsme tady. Konečně jsme tady. Jak vždycky zmínila, že koupili jsme si nabíječku do auta, takže... A jsme ready. A nemusíme jezdit po těch debilních, nejdebilnějších benzínkách. Děkuji. A dej si Red Bull a buď dobrý. Já nic nevidím. Jak nějaký gang mafia, no jak jo, takhle točím. Tak teď co to tady zazdíla. Já jsem dostala po druhý týdy. Tady Radek, proč měl zumu? To letí. Tak ještě jednou. A teď se přesouváme na Velká Amerika. Já čekám, je to 23 km odsud. Takže doba jízdy asi tak 2 hodiny s naším tempem. Mě došlo pivo, co na benzín. Ty vole, já čekám, kdy zakopnu to nebo něco. Tohle je naše party auto. Výletní auto. Velikonoční auto. Je z půjčovny jen na Velikonoce. Jo, máš to za strany, jak je to, vole? Ty vole, ikomák mě tady zabije. Já jsem tam něco zmáčkal a ty to nahráváš. Jo. Můžeš tam vidět. To je záměr taky za mě. Tady to mínám. Já už pláču skoro z toho. Já taky.